Eško, kde jsme dneska a co tady děláme? Jsme v Labáku a jdem líst. Eška má pravdu, jako vždycky. Jsme v Labáku a jdem líst. Jsme tady už druhý den. Včera to bylo slušně marný, tak jsem zvedal, jestli se dneska něco změní. Naše původní plány byly vyrazit na Eleštiny jarní prázdniny, protože teď má jarní prázdniny jako učitelka na gymnáziu v Libereckém kraji. Někam do tepla, ale to počasí v Ospu, v Arku, všude je dost hrozný. Tak nakonec jsme někam nejeli a vlastně tady ty dva dny v Labáku mimo čtvrteční sokolíky je vlastně to jediné lezení z toho týdne, který jsme nakonec kvůli předpovědi zvládli. No a já jsem ale vyrazil sice do Labáku, ale domů se vrátím až ve čtvrtek, protože mě toho čeká teďkonc mnohem víc. Zítra budu natáčet na Sněžníku s Androu Benešem. V úterý natáčím o přestavbě auta Dana. A ve středu a ve čtvrtek budu na Bráníku, kde budu s Androu a Terkou. A pak s Honzou Krášem natáčet o představení oblasti o Bráníku. A tohle video bych rád udělal jako první video, který čistě se stříhám v autě a zároveň je to pro mě teda zkouška, jestli všechno v autě funguje a jestli mi to všechno vyhovuje. My jsme teď konců jsme došli pomalu ke skalám a jdem líst. Na rozhled si dáme takový hezký 8Bčko a ze včera tam mám trošku rstík v jednom 9Bčku, který se jmenuje Zápis do knihy legend. Včera to bylo vlhký, smekalo mi to. Dvakrát jsem střelil u cvakání čtvrtýho a vlastně padal jsem až pod první, kdy Elišku jsem nadspal k prvnímu. Trochu mě to tady straší v hlavě, protože vím, že kdybych tam vypadl s nabraným lanem, tak jdu na podlahu, ale jak snad se to stane. Uvidíme, těším se. Za mnou je. Jak se těšíš, Eliško? Těším se, vypadá to nádherně. Eliškou máme za sebou první cestu. Jak se ti, Eliško, líbila? Mně se líbila moc, protože to bylo dlouhatánský lezení, což teda není to pozitivum hlavní, ale bylo to konstantní a prostě pěkný. A já tam musím říct, že lezu úplně hrozně. Pak mám problém se uvolnit, nebo jsem celý začatej, bojím se. No, ale ono není úplně tak pravda, že máme za sebou první cestu, protože my už jsme teď tady lezli druhou, ale tu se ještě musím zasloužit, to je tady nad mojí hlavou. Je to tady takový 9Bčko, jsem koukal, že se taky celá hodně leze a zatím jsem to prolez. A teď mě čeká teda pokus o čistý přelez. Oproti tomu včerejšímu, na který ještě možná půjdem, oproti zápisu do knihy legend mi přijde ta o hodně lehčí, tak snad ho vylezu. Tak, teď zkusím udělat něco, co jsem ještě nikdy nedělal, a to komentovat cestu při lezení. Což ty vole, možná se z komentování stane jenom funění. A brekot. Tak, domadla, pumpnout. Hop. Trošku písku tam je. Teď dlouhý krok do dalšího celá mladíčka. Tak. Teď doprava do bočáku, dlouhý nátah. Dírka, ta je dobrá. Cvakám. Tak teď další dlouhý nátah. No, to je asi to nejtěžší. Nicméně, není to jenom o tom. To je ještě vlastně jedno trošku nepříjemné místo. A pak dlouhý lezení nahoru. Tak za 8. 8 a B, ale už lehčí.
Tady po té cestě jsem se vydal na svůj včerejší pytel, na cestu zápis do knihy Legend, která je také za 9B a vede také na Bleší trh. Je to krásná, zhruba 25-20 metrová cesta, která je v komém profilu, je docela dobře zajištěná, začátek není úplně nějaký zrádný, čeká vás lezení po menších, trochu oblých leštách, ale s dobrýma nohama, a to nejtěžší je od 3. ke 4. boráku, kde já to minulý den lezl zleva a při snaze cvaknout presku do boráku mi pravačka dvakrát vystřelila a já spadl až pod první borák, proto jsem se trochu vyděsil toho, co by se stalo, kdybych tam vypadl s nabraným lanem, ale tento den jsem to zkusil zprava a tam to cvakání bylo výrazně jednodušší. Krásná cesta. Na první pokus to nevyšlo, ale druhý už byl výrazně lepší. Tak je tady další den a je úplně nádherně, já jsem teď v Tisi u Refíčka, ale za chviličku mám sraz s Ondrou a jedem na Sněžní, kde budem natáčet můj další díl o představení oblasti, tentokrát teda o Sněžníku. Dneska si myslím, že to bude na kratě asi, těším se. Dnešní den je u konce a já jsem klasicky mimo to samotné natáčení nestihl udělat žádné záběry okolo, který jsem původně chtěl, ale mám z dneška strašně velkou radost. Bylo úplně nádherně a po všech těch hnusných dnech, které v poslední době byly, tak to dnešní počasí bylo jak pohlazení na duši. Navíc s klukama to bylo hrozně fajn, občas jsem měl problém se nesmát. A těším se, až to budu stříhat, myslím si, že to bude fajn. Ještě jsem domluvený se s Dendou Faltisem, že tady s ním natočím část z lana, protože na Sněžníku se nejenom boulderuje, ale leze se tady i na laně, respektive to lezení na laně tady bylo dřív než ten bouldering. Jo, ale je to fajn, já teď zběžím zpátky do auta, popojedu k rybníčku, co mi kluci doporučili, že je fajn místo na přespání. Otevřu si pivo, udělám si večeři a budu stříhat. A zítra se sem vrátím a chci si trošku zabudrovat. V plánu mám stát na východ sluníčka. Ty vole, ale ten, kdo mě zná, tak já stávám docela pozdě. Tak uvidíme, jestli to vyjde. Jdem. Tak pojdem, protože to je z chladáku, už hotové jídlo, to by, uvařím já, žádná velká gastronomie. Tyhle dny jinak jsou pro mě takovou zkouškou toho, jestli jsem spokojený s tím, jak jsem si to auto udělal. Mně se teď kopíruju ještě karty ze Sněžníku, jinak mám v plánu to celý projít a zkontrolovat, co jsem natočil. Zítra dopoledne případně si dotočím ještě záběry, které mi tam budou chybět.
No a tak nějak testuju to auto. Je už pár věcí, u kterých vím, že to budu chtít změnit. Jednak samozřejmě nemám ještě zprovozněnou vodu, to je relativně velká komplikace. Ale potom třeba vím, že budu chtít víc prostoru na odpadky. Já tady mám zatím takový malý odpadkáč, ten vám můžu ukázat. Ten mám tady, to jsem vlastně ani ve videu neukazoval. To je jediný odpadkáč, co mám, a je prostě maličký. A ten zbytek tady, až to bude hotový, tak tady bude polička. A měla tady být odpadní nádrž na špinovou vodu, to je z dřezu. A už teď vím, že tu odpadní nádrž budu chtít dostat pod auto, abych tady měl právě víc místa a mohl tam dávat odpadky. Na to, že to auto je velký, tak je pořád vlastně docela malý. Člověk tady musí pořád uklízet, aby se tu dalo hejbat. Ale jsem nadšený, je to vlastně takový kousek domova. Hoy pienso en qué pasó y cómo. Východ sluníčka úplně nedopadl, ale já i tak vyrazil a před hlášeným deštěm jsem se stihl vylíst aspoň pár boulderů, konkrétně dva. Tady ten jeden na rozles přímo u cesty a jedno krásný sedmbléčko hnedka za ním. Chuj, tady u toho boulderu jsem se reálně bál, že upadne celá tady ta deska. A říkal jsem si, že to je u cesty, že už tam jsou otestrat spoustu lidí. Ale příjemný to není, nicméně dneska nemám průvodce. Nevím, jaká obtížnost to je, ale rozhodně ten boulder vypadá lehčí. Nebo přišel mi, že bude lehčí, než byl, celá silovka. A tak, na rozles, možná až moc těžký, uvidíme, jak to dneska půjde. Después de seis horas encontré donde bajar, crucé la calle, di con el lugar, se abrió la puerta y todo mi mundo me abrazó, me abrazó, me abrazó. Estaba sola. Ježiši, tak to už jsem nečekal. Já jsem... Počkej, to bylo od začátku? Jo. Nice! Tyjo, dobrý! Jo. Ale myslím, že si jenom zkoušíš. Ne, ne. Tak, zase trochu přesun v čase, protože já už nejsem na Sněžinku, jsem teď v Praze a je vlastně další den. To včerejší lezení bylo velmi rychlý, stihl jsem mimo rozles vlastně jenom jeden boulder, který byl mega krásný. Trošku jsem ho utrápil, protože jsem byl zbrklý a dával jsem jeden pokus za druhým, ale nakonec jsem ho vylez a vlastně pak jsem se ještě vedle zkusil jedno 7C, který mi zůstalo na příště, protože pak začalo pršet. Nicméně ten boulder za 7B, u kterého jsem zapomněl název, to byl vlastně ten úplně hrozný, tak byl fakt krásný, mega se mi to líbilo, takový krásně vyrovnaný kroky. Fakt pěkný. No a taky jste se asi všimli, že jsem tam teda nebyl na východ sluníčka. Já jsem stál, ale žádný východ by asi nebyl, protože bylo zataženo a taky byla dost zima, tak jsem se ještě nakonec pospal a letěl jsem potom do Prahy, kde jsem s Danem natáčel o jeho přestavbě auta. Nicméně teď už je tady další den. Já jsem v Praze, tady u Ondry, u Vyšehradu a jdem s Ondrova Terkou natáčet na Bráník o oblasti, kterou tam udělal Honza Kareš, se kterým vlastně budu natáčet ten další den. Tak jdem. Thank you.
Tak, já už mám dotočeno. Přišlo mi škoda takový krásný den nevyužít k lezení. On rastrku už musel jet. Tak jsem vzal bouldermatku, přijel na druhou stranu Vltavy a jsem v Prokopském údolí a jdu na Hluboševský plotny. Vím, že tam jsou nějaký bouldery, tak doufám, že najdu. Tak jsem to našel, nejdřív jsem došel vlastně k takový stěnce, která je nejbliž té levý plotně, tam mi hnedka bylo jasný, že tam nic není pro mě, ale tady o kousek dál jsem našel sektor, kde bych si já něco mohl vylíst, minimálně dle topa jsem tady koukal nějaký 6B na rozhlas, pak je tady nějaký 6C plusko, který mi přijde moc pěkný, tam to se těším, a pak je tady jedno 7Cčko, tam si moc nevěřím, ale půjdu ho zkusit. Uvidíme, doufám, že mám nabitý baterky, neblíst. Boulderů zde nenajdete mnoho a většina je ve vyšší obtížnosti. Já tady u těch lehčích věcí jsem ani nedohledal, o co se jedná, ale kdybych se měl jet jenom kvůli boulderu ze sedu, který za chvilku uvidíte, tak mi to za to stálo. Ten boulder je krásný, vysoký a myslím si, že stojí si za toho vylíst. Pokud lezete už vyšší obtížnost od 8A a výš, tak těch možností a těžkých boulderů zde najdete mnohem víc. Tak, teď jsem se vrátil zpátky k autu. A je to úplně mega pocit, prostě si boulderovat a pak vlastně dojít do auta, kde člověk má všechno, co potřebuje, takže já se teď těším, jestli uvařím véčů, otevřu se ještě jedno pivo a půjdu stříhat a myslím, že budu nadšený. Zítra mě čeká ještě ta natáčení s Honzou Karašem a pak jdu do Liberce, víkend bude ještě taky docela nabitý, to jedem do Ádru, ale to už je zase další příběh. Já jsem nadšený z toho, že vlastně mě to nutí v podstatě víc žít. A to nejenom, že bych asi v normálním případě nešel takhle bouldrovat, ale i to, že mě najednou to nutí ten foťák vytáhnout a něco tvořit, i když třeba spoustukrát teď to vlastně je dost nepoužitelný, ale minimálně jsem ho používal a snažil jsem se něco naučit a to beru jako velký pozitivum. Co mi ještě úplně nejde, je ta efektivita práce při střihu, protože je tady spoustu faktorů, které mě rušejí, plus já doma mám Windowsy a stříhám na stolním počítači, kde mám i víc monitorů. Tady můj notebook je MacBook od Apple a na to rozhraní úplně zvyklý nejsem, plus mám prostě jenom ten jeden monitor, ale minimálně, co jsem každý den zvládl udělat, bylo rozstřídit si ty záběry, zkontrolovat, co mám natočený a snažil jsem se stříhat i ten vlog, který já doufám, že ho udělám. Nevím, jestli to bude úplně ten nejlepší vlog a nejlepší video, ale to ostatně bych rád asi, aby vlastně odlišovalo tu mou tvorbu, protože já mám vždycky pocit, když stříhám i nějaký ten vlog a to beru prostě jen tak si něco natočím, něco udělám, jen tak to rychle se stříhám a bude to, ale pak vlastně, když to vždycky stříhám, tak prostě mi to nedá a snažím se z toho udělat to nejlepší, co jde, ale zároveň to prostě nejde. Jakoby nejde to a ani to nechci, aby to tak bylo, takže když tady ty vlogy budu dělat, tak to bude prostě úplně okravý formát. Ty záběry, které já jsem vybíral a dal jsem z těch natáčecích dnů tady do toho vlogu, na který jste teď zkoukali, tak jsou prostě záběry, které jsem náhodně vybral. Já vůbec nemám jakoby čas a nestíhám to nějak jako celý poskládat i do toho vlogu, tak aby to bylo pěkný, ale ze všech těch natáčecích dnů mám radost. Myslím si, že budou fakt dobrý, že by se to mohlo líbit a doufám, že se to bude líbit. A stejně tak by mě zajímalo, jestli se vám líbí tenhle ten formát a jestli v tom mám pokračovat, případně v jaký míře. Tak, já teď jdu ještě stříhat ráno před natáčením s Honzou Karašem, ještě si jdu zalít s Honzou Kociánem a pak natáčení a poletím zpátky do Liberce, kde mě čeká jeden den
úplnýho stříhání, myslím, že to bude totální peklo. Musím dodělat věci pro Odsun, pro Hudisport, co jsme natáčeli. A těch věcí by tam bylo určitě víc, ale tady ty dva hoří teď za mě nejvíc. A vlastně ještě pro Rafiky z Arka. Tak to už všechno mám skoro udělaný, tak to jenom budu muset nějak doladit. A pak jedem do Ádru, kde v sobotu jsou závody, v neděli se půjdem zalíst a tak. Těším se, doufám, že se vám tohle video líbilo. Fakt budu moc rád za jakýkoliv odezvy, pozitivní, negativní. A mějte se krásně, já mezím. Čus.